Vítám vás u hlavních událostí z přehledu týdne Jihočeské televize. Písek přispěje na repliku Zátavského mostu přes řeku Otavu až 10 miliony korun. Město po dvou letech přestalo blokovat jeho opravu. Mostu tak nehrozí uzavření, kterým by se obyvatelům Kestřan a Zátaví prodloužila cesta do Písku. Zátavský most přes Otavu je ve špatném stavu. Momentálně ho vlastní Jihočeský kraj, který připravoval jeho betonovou rekonstrukci. Jenže Písek byl dva roky proti. Tam byl problém v tom, že město Písek tam má malý pozemek, kterým právě blokuje výstavbu kraje. Stav mostu z roku 1927 se ale zhoršuje. Na starém zábradlí, pilíři a mostních obloucích je to jasně vidět. A tak dal kraj Písku na vybranou. Zastupitelé města se rozhodli pro variantu repliky historického mostu. Betonové přemostění odmítli. Důležité pro nás bylo zachovat historický ráz mostu, protože ten most je pěkný, krásně zapadá do údolí. Lidé v Kestřanech a Zátaví si oddychli. Uzavření mostu by pro ně znamenalo denně několika kilometrovou zajišťku na cestě do Písku. Hodně lidí dojíždí do práce vlastně prostředky a za ten rok by je to stálo minimálně jeden měsíční plat. To se ale nestane. Většina píseckých zastupitelů vybrala původní vzhled mostu. Písek ale za své váhání a blokování stavby zaplatí. Pokud kraj vyhotoví repliku toho stávajícího mostu, to znamená, že to bude širší most, ale bude to replika oblouková, takže město přispěje maximálně 10 milionů. To je podíl města na stavbě repliky mostu. Pokud kraj získá dotaci, pak by Písek hradil 15% ze spolúčasti. Dalších 600 tisíc korun přidá Písek na úpravu projektu. Starosta Kestřan rozhodnutí ocenil. Město Písek, že zastupitelstvo v podstatě odsouhlasilo tuto částku do investování do toho mostu. Automobilový provoz tu není velký, ale někteří písečáci mají u Zátaví chaty. Kolem Otavy vede i cyklotrasa, ale největší radost mají lidé z Kestřan. Pro nás je hlavně důležité, aby cesta do Písku vedla nejkratší cestou, co znamená přes Zátavský most. Rekonstrukci si zaslouží, odolal i povodním. Zátavský obloukový most je originální. Za druhé světové války se na něm setkaly spojenecké armády. V roce 1945 tudy vedla demarkační linie. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Křižovatka ulic Lidická a Mánesova v Českých Budějovicích se stává postrachem místních řidičů. Úpravy, které tu proběhly na podzim loňského roku, měly zlepšit a skoordinovat dopravu a zajistit bezpečný pohyb chodcům. Opak se zdá být ale pravdou. Českobudějovická křižovatka ulic Lidická a Mánesová rozděluje řidiče na dva tábory. Jedni si chválí zlepšení dopravy. Já myslím, že je bezpečnější, než byla dřív. A určitě je to rychlejší průjezd tím městem, než to bylo dřív. A druhá strana nešetří slovy kritiky. Já jsem tady už viděl pár karambolů, tak si myslím, že asi úplně ne, jak si tak zamýšleli. A příliš spokojeni nejsou ani chodci. Přijde mi to zbytečně složitý, jako když chci tady odsoutit na tamtu stranu, tak musím přecházet dvakrát místo jednou. Jo, nějak prostě, nevím. A přijde mi to si stoupnout doprostřed těch aut, kdy to všechno se rozjede, je to nepříjemný pocit. My máme na tu křižovatku vesměs odezvy pozitivní, asi jenom dvě byly nějaké negativní, že opravdu, když se vyjíždí z toho bypassu, že trošku jakoby ty rozhledové poměry tam nejsou úplně optimální. Podle statistiky dopravní policie tu bylo od listopadu loňského roku vyšetřováno 8 dopravních nehod. Drobnější karamboly, které končí pomačkanými plechy nebo utrženými zrcátky, jsou tu ale na denním pořádku. Zaznamenáváme stížnosti řidičů ve smyslu úzké části křižovatky, kdy dochází při míjení větších vozidel, jako jsou dodávkové vozidla či nákladní automobily, opravdu často například ulomení zrcátka při střetu. Podle řidičů tak dosavadní úpravy k zásadnímu zlepšení nevedou. Petr Kuzmický, který jezdil křižovatkou denně do práce, teď volí raději jinou cestu přes Havlíčkovu kolonii. Lidi vidí, jedou ze směru od nádraží ke Kohejnoru, vidí zelenou, tak začnou odbočovat a i když na opačné straně křižovatky je šipka zelená směrem doleva, tak tu často přehlídnou a pak dojde k tomu, že těm protijedoucím autům vlastně vlítnou do cesty a je to. No. Je to po rekonstrukci. Nevím, jestli by to třeba nechtělo nějak ještě vymyslet s tím něco. Jestli je tam třeba nějaká větší nehodovost tady z toho důvodu, tak samozřejmě se tím budeme zabývat a budeme hledat nějaká výstražná opatření, aby si ty řidiči víc to uvědomili, že vlastně vyjíždí z vedlejší na hlavní, pokud ten problém tam teda opravdu je. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. 630 milionů korun bude stát rekonstrukce staré radnice v Jindřichově Hradci na náměstí Míru. Budova z 15. století je už několik let opuštěná a chátrá. Už v červnu se ale začne opravovat a vznikne tu nejen galerie, ale i centrum animovaného filmu.
Historický dům na náměstí Míru v Jindřichově Hradci už léta zeje prázdnotou. Před téměř 10 lety se radní přestěhovali do jiné budovy a městská policie, která tu sídlila ještě do roku 2012, je už také pryč. Letos v červnu se ale budova z 15. století konečně dočká rekonstrukce. Možnost využití přišla tím, že se vytvořila prostor získání dotace na rekonstrukci v rámci regionálního operačního programu na obnovu těch památek, které tady v Hradci máme. Rekonstrukce staré radnice vyjde na zhruba 36 milionů korun. Už za několik měsíců se opuštěná budova začne měnit v městskou galerii. Zázemí tu bude mít i archiv a ve spodní části vzniknou veřejné toalety, které ve městě chybí. Asi největším tahákem pro návštěvníky by mělo být centrum animovaného filmu. Znamená představování, jak vzniká animovaný film, co ty animované filmy, hlavně ty dětské animované filmy byly. To znamená představení pana Brauna, Pilaře, Millera, aby jsme opravdu ukázali dětem, takhle to vzniká. A budeme se samozřejmě snažit, aby zde vznikla taková malá střížna, aby třeba z děti, které si sem přijdou zahrát, tak si trošku něco sestříhali a třeba na CDčku si to odnesli doma. Oprav se dočká i obřadní síň, která je ve druhém patře staré radnice. Díky tomu, že zde vytvoříme i výtah až do posledního patra, tak tento sál bude víc přístupný. Na jednu stranu asi to bude dobrý, a na druhou stranu ta stará radnice je taková historická, já jsem se tam dávala, takže je to takový docela památeční, no, takže ono to má každý svoje. Já si myslím, že by to bylo v pořádku, že jako, že aby ta budova byla aspoň nějak využita lépe, jak je. Realizaci z rekonstrukcí chceme začít 16.6., tak jak je postavená zakázka, a měli bychom to mít dokončeno do dubna 2015. Venkovní práce se zřejmě zahájí až po turistické sezóně, aby nerušili návštěvníky, kteří do historického centra přijedou. S výměnou oken a opravami vnitřních fasád začne město už v létě. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Muž, který v loni v květnu napadl dva revizory v trolejbusu českobudějovické MHD, dostal u soudu podmíněný 8měsíční trest. Cestující při kontrole na lince číslo 5 zaútočil na revizory, protože mu údajně měli tykat a nadávat. Jednoho zranil na hlavě a krku, druhého na ruce a noze. Útočník dostal za výtržnictví podmíněný trest. V budějovické MHD v loni cestující napadli revizory v 9 případech. Podle meteorologů nás čeká velmi suché léto. Během letošní zimy spadlo nejméně srážek za posledních 44 let a vodohospodáři se obávají nedostatku vody. A to může mít za následek poškození úrody, ale i zdražení pitné vody. Podle hydrologů bylo naposledy tak málo sněhu a srážek jako letos v roce 1970. Táborská zastupitelka Michaela Petrová chce ministru dopravy poslat petici proti zpoplatnění táborského obchvatu, který bude součástí dálnice D3. Po zavedení dálničních známek se obává většího zatížení táborských ulic. Řidiči se prý placenému úseku vyhnou a auta se tak vrátí do města. O výjimku dřív žádalo i vedení města. Mluvčí ministerstva ale tvrdí, že Tábor výjimku nedostane. I když podle kalendáře stále panuje zima, počasí připomíná spíše jarní období. S jeho příchodem se o slovo hlásí i jarní únava a deprese. Její příčiny zatím nejsou úplně jasné a odborníci mají hned několik teorií, proč se s příchodem paprsků jarního slunce cítíme jako pod sedativy. Příroda je v rozpuku, všichni se tváří, že mají energie na rozdávání, ale vy máte problémy přinutit se vstát vůbec z postele. Podle odborníků je únava důsledkem vyčerpaného imunitního systému, který je po zimních měsících oslabený. Ochromující únava ale může být i jednou z typických známek deprese. Jinak to, že lidé trpí depresemi na jaře, souvisí mimo jiné také s tím, že najednou je více slunce, všechno začíná růst a kvést a člověk je jakoby nucen k tomu, aby vykonával nějakou aktivitu. A pokud mu brání právě třeba depresivní stav v tom, aby tu aktivitu vykonával, tak skutečně ta konfrontace s tím omezením, s tou nemožností je velice bolestná. Jarní únava obvykle odezní sama během několika týdnů. Pokud obtěžující příznaky, pocity smutku, letargie, únava nebo nespavost trvají déle než měsíc, měli bychom vyhledat lékařskou pomoc. Určitě v okamžiku, kdy nemá sílu, aby vstal, aby plnil úkoly každodenního života. Bohužel u nás stále narážíme na předsudky a ostych, který je spojený s péčí psychologa nebo psychiatra, a to může mít velmi smutné konce. Alarmující je skutečnost, že se právě na sklonku zimy vyskytuje největší počet sebevražd. Vidíme to i na výjezdech z záchranné služby, kde skutečně jezdíme velice často od začátku ledna k
k sebevražedným pokusům všeho možného typu, od léků až po například skoky pod vlak, které se nám v posledních týdnech objevují vlastně každý týden a bohužel tedy s fatálním koncem, kdy ti lidé utrpějí zpravidla poranění neslučitelná s životem. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Letos v dubnu se začne čistit stará řeka Blanice v obci Heřmaně na Písecku. Obec získala na revitalizaci 47 milionů korun z dotací. Blanice je od povodní v roce 2002 zanesena bahnem a v okolí jsou desítky popadaných stromů. Peníze na vyčištění řeky dostala obec po více jak 10 letech. Obnově Blanice totiž bránili chránění živočichové a vodní elektrárny. Nánosy bahna a písku, zanesené koryto, popadané stromy. Tak vypadá stará řeka Blanice v obci Heřmaň. Několik let se heřmančtí snaží o její vyčištění, ale v obecním rozpočtu na ní nebyly peníze a žádost o dotace krachla na dotačních podmínkách. To jsme poprvé požádali po povodní v roce 2002, ale v té době v těch dotačních podmínkách bylo, že nesmí být na uvedeném úseku řeky žádný projekt, objekt, který by byl jako ekonomicky činný. Ale to jsou tam dvě malé vodní elektrárny, takže to padlo. Dotační podmínky se ale změnily a heřmančtí se žádostí uspěli. Na revitalizaci staré Blanice dostali 47 milionů korun. Vyčistí se téměř 3-kilometrový úsek. Se vytvoří navážecí cesty, aby to množství toho sedimentu se odsaď vyvezlo. Pak by se měly začít čistit a vykácet ty pobřežní porosty, protože je tam moře stromů, které nepřežily povodně. V současné době už začínají schnout. No a jako další potom etapa by bylo to vlastní vyčištění nebo zarovnání břehů. Vyčištění Blanice bránili i chránění živočichové. Řeka je totiž v Jihočeském kraji jedním z mála míst, kde žije například skokan zelený, jelec, jesen nebo velevrub malířský. A právě velevrub je kriticky ohrožený druh. Jsou to druhy, kterým se musí ta nějaká zvýšená péče věnovat. Zásahama v krajině v posledních 50 letech dostali hrozně moc na zadek, to znamená vymizeli téměř. Je tam povolený odbahnění, je tam povolený zásahy do dřevin, s tím, že tam v konečné fázi bude nově rybí přechod vytvořený a zůstanou tam nějaký drobný bahnitý nánosy na to, aby se tam dala vrátit původní populace. Chránění živočichové se tak na čas přestěhují do místního rybníka, kam teče voda z řeky. Revitalizace potrvá podle odhadů 2 roky. Podle starosty pomůže obnova řeky i sousední Putimi, a to tím, že se zvětší rozliv řeky. Se zpomalí tok řeky Blanice v případě povodních. Obnova staré řeky Blanice začne letos v dubnu. Obec už má hotové i výběrové řízení. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Ochránit před vážnými zraněními při dopravní nehodě může řidiče zdánlivě banální věc. Úprava vnitřku auta před jízdou. Například špatně nastavená opěrka hlavy způsobuje u 2/3 nehod poranění krční páteře. Vážná zranění a trvalé následky může mít na svědomí špatně seřízený interiér vozu. Kvůli opěrce hlavy nastavené v nesprávné výšce riskují řidiči i zbytek posádky poranění krční páteře, a to i v případě lehké nehody. Důvod je samozřejmě v rámci toho nárazu, kdy jak ze zadu, tak ze předu vlastně dochází k pohybům krční páteře a pohybům hlavy. Mohou to být velice závažná zranění, která mohou přinést samozřejmě problémy na celý život nebo na celý zbývající život. Než řešit následky, je lepší přemýšlet dopředu. Nejdůležitější je správně si nastavit sedačku, volant a opěrku hlavy. Správné nastavení automobilu jsem si ráda vyzkoušela. Takže v prvé řadě je potřeba seřídit si sedačku. Sedačka se seřizuje posunutím do takové polohy, aby při sešlápnutí spojkového pedálu nebyla noha napnutá, aby byla příjemně pokrčená. Správné seřízení sedačky je, pokud napneme ruce nad volantovou obruč, tak volantová obruč by měla být zde v zápěstí těch rukou. To je teda k tomu správnému seřízení sedačky. Opěrka hlavy by měla přesahovat výšku temene hlavy, to znamená, měla by teda být zhruba asi někde v této poloze. Je to důležité proto, protože pokud by došlo k nárazu, tak tělo je vymrštěno vpřed a pak se vrací zpátky v drobet vyšší poloze. Po správném seřízení je třeba myslet i na bezpečné uložení nákladu. Náklad by měl být uložený v prostorech, který je k tomu určený, to znamená v nákladovém prostoru, a měl by být zabezpečený tak, aby nemohl tu posádku tedy ohrozit.
na klíně nebo volně na sedačce, tak většina řidičů stále vozí v autě své zvířecí miláčky. V případě nehody tím vystavujeme nebezpečí nejen čtyřnožce, ale také sebe. Pokud ty pejsy dosahují větších rozměrů, je lépe, když je přepravujeme v nákladovém prostoru s tím, že ten nákladový prostor je oddělený nějakou mřížkou, popřípadě alespoň síťkou. Ty menší pejskové je nejlépe, když jsou přepravováni v boxech a dokonce je možnost ty pejsky přepravovat i na sedačkách, ale tam je potřeba, aby byly zajištěni nějakým tím bezpečnostním pásem. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Starostkou Třeboně se stala Terezie Jenisová. Ve funkci nahradila svého stranického kolegu Jiřího Houtka, který rezignoval na konci ledna. Jenisovou, která doposud působila jako místostarostka, zvolili ve čtvrtek na svém zasedání zastupitelé města. Město Netolice a renesanční zámek Kratochvíle spojí v letošním roce cyklostezka. Díky příznivému počasí už začaly přípravné práce. Na místě je vidět technika. V první fázi přeloží jedna ze dvou firm vodovod. Další firma, která vyhrála výběrové řízení, se pustí do stavby cyklostezky. Na obě části získaly Netolice dotaci. Hotovo má být v letošním roce. Mezinárodní hudební festival Český Krumlov 18. července zahájí německý tenorista Jonas Kaufmann. Ten získal věhlas především ve slavných tenorových rolích, jakými jsou Don José v Bizetově Carmen, Cavaradossi v Pucciniho Tosce či titulní role ve Verdiho opeře Don Carlos. Závěr 23. ročníku pak bude 16. srpna patřit opeře a pěveckým hvězdám Velkého divadla v Moskvě. Dramaturgie festivalu se tentokrát zaměřila na českou hudbu. Tání ledovců a jeho vliv na okolní přírodu zkoumají už několik let v Arktidě také jihočeští vědci. Spolupracují s kolegy z Masarykovy i dalších univerzit. Od letošního léta bude mít navíc tým z jihu Čech na severním pólu vlastní základnu. Od roku 2007 podporuje česká vláda výzkum polárních oblastí a právě od tohoto roku se otevírá jihočeským výzkumníkům cesta na souostroví Svalbard. Pracujeme v zátoce Petunia, kterou jsme dostali na starosti už v tom roce 2007 a tam provádíme dlouhodobé měření. A jedno z těch měření je bilance ledovců, což je vlastně vyjádření, kolik toho ledu každý rok odtaje, a na druhé straně, kolik sněhu tam připadne. Kolem té naší základně máme několik ledovců, které dlouhodobě měříme a teda ukazujeme, zda ty ledovce ubývají nebo přibývají. Vybraní studenti přírodovědeckých fakult z Čech i ze zahraničí tak dostali jedinečnou možnost seznámit se při terénním výzkumu přímo ve vysoké Arktidě s životem v extrémním prostředí. Pobýváme tam vždycky celé léto, studenti a kolegové se tam střídají víceméně od druhé poloviny června do konce září a každá ta skupina má nějaký vědecký záměr, nějaký vědecký cíl a ten se částečně mění každý rok, ale ty dlouhodobé, ty bilanční parametry se tam měří v dlouhém časovém kroku. Ledovce jsou stále měnící se masy ledu a poznání jejich chování v čase přináší velké množství informací. Hnědé části teda ukazují, které části teda naší planety se nejvíce oteplují. Zatímco do této doby vědci a studenti z Centra polární ekologie pracovali tak říkajíc v provizorních podmínkách, už v červnu čeká na jihočeské výzkumníky vlastní základna. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ladislav Novák z Myšence u Protivína se může pochlubit největší sbírkou hradů a zámků. Z 25 tisíc špejlí postavil modely 10 památek. Tím se pan Novák zapsal do České knihy rekordů. Mezi maketami památek nechybí ani Hluboká nebo Zvíkov. Návštěvníci protivínské Kaplanky obdivují hrady a zámky ze špejlí. Modely památek slepil a postavil Ladislav Novák z Myšence. Tak já jsem chtěl ukázat návštěvníkům, že se nedá dělat jenom vítrnice a jelita, ale že se dá udělat pěkný zámek, pěkný hrad. Špejlařinu si poprvé vyzkoušel na vojně. Když měl volno, lepil ze špejlí strážní věže. Před 16 lety se ke koníčku naplno vrátil. Potom se mi dostalo do ruky, bomboniera, kde byla nakreslená Eiffelova věž. Takže jsem se na to vzpomněl, říkám, co kdybych ji udělal ze špejlí. A tohle je výsledek.
1,5 metru vysoká pařížská dáma postavená v měřítku 1:2,50. To byl zlom v zálibě Ladislava Nováka. Ze Špejlí pak postavil další památky. Já dělám vlastně hrady a zámky, které lidi znají. Takový ten známý Karsten, Křivoklát. Potřeboval Jan Špejle nůž na jejich zkracování a lepidlo. Památky si nafotil nebo jako předlohu použil plakát. Nejhorší je si to nakreslit do toho měřítka. Ladislav Novák špejle přesně seřízne tak, aby do sebe zapadaly. Lepení a stavění hradů nebo zámku je piplačka. Já se strkám, když mi to padá na zem. To je hrozný. Ale jinak takhle já si u toho odpočinu. Jihočech postavil Hlubocký zámek a Zvíkovský hrad. Na model Hluboké použil 2,5 tisíce špejlí a tuby lepidla. Sami můžete porovnat, jestli zámek odpovídá skutečnosti. Je to nádherný. Je to úžasný, je to hezký. Pan Novák propracoval okna i balkony. Víc už se špejlemi dělat nemohl. Samozřejmě, že nejdou udělat detaily z těch špejlí, protože pro mě je problém třeba špejly ohnout. Proti vínské kaplance lidé obdivují 9 modelů hradů a zámků. Ten 10. největší je v Pelhřimovském muzeu rekordů a kuriozit. Pražský hrad dal panu Novákovi zabrat. Tenhle Pražský hrad jsem bohužel musel dělat i v létě, v zimě pořád. Jo. Denně jsem na tom strávil tak těch 10 hodin. Návštěvníci Protivína při prohlídce modelů žasnou. Tam je první Karlštej, ten byl krásný, staroměstská radnice, což je paráda. Ty výtvory jsou docela jako fakt pracný. Jo. Ladislav Novák si zapisuje hodiny. Na modelech pracoval 140 měsíců, to je skoro 12 let. Použil 25 240 špejlí a 248 tub lepidla. Za makety mu cizinci marně nabízeli 100 000 korun. Já to neprodávám, protože to je srdeční záležitost. To nejde prodat prostě. Do stavby dalšího modelu se pan Novák zatím nepustí. Po dokončení Pražského hradu si chce odlepení špejlí odpočinout. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Michal Trpák je českobudějovický sochař, výtvarník a kreativec, který výjimečným způsobem utváří prostor a architekturu měst. I proto se stal kurátorem sochařské výstavy Umění ve městě, která letos v létě už po 7. změní tvář ulic Českých Budějovic. Tentokrát ale autor netradičně svá díla propůjčil městské galerii u Zlatého slunce v Týně nad Vltavou a výsledek stojí za zhlédnutí. Ta výstava v Týně nad Vltavou je vlastně první ucelená výstava, která je malířská, i když to vlastně nejsou tak úplně obrazy, tím, že jsem sochař, tak mi to všechno z těch obrazů vylejzá po nějaký reliefy, až se to občas toho vypadne jako socha. Takže jsou to spíš takové omalované reliefy. Já jsem sice ty obrazy vystavoval už dříve jako spolu se sochami, ale tohle je vlastně taková první galerijní výstava. Říká o své netradiční výstavě obrazů a soch její autor Michal Trpák. Zatímco většinou se jeho rozměrná díla do výstavních prostor pod širé nebe umisťují za pomocí autojeřábů, tentokrát se jejich instalace obešla bez těžké techniky, jen s pomocí úchytných lanek. Motýl z tváří dívky se vznáší v prostorách galerie na houpačce a postavy zavěšené na deštnících doplňují obraz s názvem Lehká nejistota. Tento obraz vznikl v návaznosti na projekt, který jsem dělal v Praze pro kancelářské prostory, kde vlastně tyhle ty postavy na deštnících padají dolů takovým atriem. A já jsem pak použil tento motiv pro tento obraz. Inspiraci pro obraz s názvem Mazlíci byste asi neuhádli. Staly se jí totiž bakterie salmonely. Neodolatelný materiál pro své dílo nalezl autor v hledáčku mikroskopu. Jsou to takové postavičky nebo zvířátka, které taky vylézají zase z toho obrazu do prostoru. Vlastně tak se rozlézají po té galerii a inspirací vlastně k těmto zvířátkům, protože to byl nejčastější dotaz na vernisáži, co to vlastně je, tak mi byly bakterie salmonely. Což tak hezky úplně nevypadá, nicméně já když jsem je viděl v tom elektronovém mikroskopu, tak mi přišly úplně nádherný. Výstavu Michala Trpáka s názvem Část celku můžete v Týnské galerii navštívit do 13. března, každý den kromě pondělí. Provede vás usměvavá galeristka Marie Hanušová. Otevírací doba je od úterka do pátku v odpoledních hodinách, to znamená od 13 do 16 hodin. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Pro tuto chvíli ode mě vše. Na viděnou. We'll be right back.
Jižní Čechy. Vaše aktivní dovolená v každém ročním období. Českobudějovické výstaviště nabízí k pronájmu variabilní prostory multifunkčního pavilonu T s parkováním v centru města. Tuzemák. Rozumně uložená měna. Specializovaný autoservis Petr Rada nabízí nejkomplexnější služby v oblasti diagnostiky a opravy motorových vozidel se zaměřením na dieselové motory. Díky špičkovému vybavení a dlouholeté praxi v oboru můžeme svým zákazníkům nabídnout jedny z nejkvalitnějších služeb v České republice. Navštivte nás v jedné z našich provozoven a přesvědčte se o profesionalitě našich služeb. Bronzový medailista z olympijských her v Moskvě roku 1980, držitel mnoha dalších medailí z mistrovství Evropy a z mistrovství světa, judista, laskavý a přemýšlivý člověk, to všechno je Vladimír Kocman. Máte nějaký zážitek, který je spojený vyloženě s jižními Čechami? Já jsem se tu narodil, takže Jihočech, takže většina mých zážitků, ne těch sportovních, že jo, sportoval se jinde, ale těch obyčejných pěkných z mládí je vždycky spojená tady s kletí a s jižníma Čechama. Dokázal byste žít někde jinde než v jižních Čechách? A tak určitě, ale fakt je, že mě to vždycky sem zpátky tahlo a když jsem na Slovensku vlastně dlouhý leta závodil, tak vždycky jsem věděl, že skončím tady s největší pravděpodobností. Umíte relaxovat a pokud ano, jak? Rád čtu a hodně čtu, takže četba je moje relaxace velká. Jakou největší lež jste řekl v dětství svým rodičům? Tak protože jsem furt byl do něčeho namočený, furt jsem měl nějaký průšvih, takže jako většina kluků jsem tak nějak lhal průběžně, ale myslím, že zase takový ty zásadní ne. Byl jsem zlobivý dítě, ale přes tu čáru jsem nepřešel nikdy. Co byste vzkázal našim politikům? Našim politikům? No více bázně boží, pánové. Více bázně boží. Kdybyste mohl být kýmkoliv na světě, koho byste si vybral? Já jsem šťastný tak, že jsem a opravdu nemám vůbec tuhle tu ambici být někým jiným. Já jsem šťastný, že jsem našel svoje místo v životě, že vím, co Pán Bůh ode mě chce, vím, co to můžu dělat. Může být větší štěstí. A co vás dokáže opravdu potěšit? Vážně vám to mám říct. Já jsem pastor křesťanského sboru a když se nám povede bohoslužba, opravdu, kde je moc Boží přítomná, to je nejkrásnější. Už máte vybranou školu? Moderně a nově vybavená automobilní průmyslová škola ve Skuverského v Českých Budějovicích nabízí kromě maturity možnost udělat si i řidičský průkaz na osobní i nákladní automobily a získat i stipendium na vybrané učební a studijní obory. Máme vhodné studijní obory i pro dívky. Více informací na www.spsauto.cb.cz. Najděte pramen svého zdraví. Léčivou vodu z hlubin. Objevte bavorskou termální oblast Bad Fissing. Dopřejte si blahodárné prožitky a novou energii. Dika Service. Specialista na elektronický podpis, archivaci a komplexní ochranu dat. Rádi vám poradíme. Lanova třída 53 v Českých Budějovicích. www.dikaservice.cz. Využijte našich dlouholetých zkušeností ve světě pojištění, náhrady škody
a likvidace pojistných událostí. FM Partner je váš partner ve světě pojištění a financí. Vítám vás u hlavních událostí z přehledu týdne Jihočeské televize. Písek přispěje na repliku Zátavského mostu přes řeku Otavu až 10 miliony korun. Město po dvou letech přestalo blokovat jeho opravu. Mostu tak nehrozí uzavření, kterým by se obyvatelům Kestřan a Zátaví prodloužila cesta do Písku. Zátavský most přes Otavu je ve špatném stavu. Momentálně ho vlastní Jihočeský kraj, který připravoval jeho betonovou rekonstrukci. Jenže Písek byl dva roky proti. Tam byl problém v tom, že město Písek tam má malý pozemek, kterým právě blokuje výstavbu kraje. Stav mostu z roku 1927 se ale zhoršuje. Na starém zábradlí, pilíři a mostních obloucích je to jasně vidět. A tak dal kraj Písku na vybranou. Zastupitelé města se rozhodli pro variantu repliky historického mostu. Betonové přemostění odmítli. Důležité pro nás bylo zachovat historický ráz mostu, protože ten most je pěkný, krásně zapadá do údolí. Lidé v Kestřanech a Zátaví si oddychli. Uzavření mostu by pro ně znamenalo denně několika kilometrovou zajišťku na cestě do Písku. Hodně lidí dojíždí do práce vlastně prostředky a za ten rok by je to stálo minimálně jeden měsíční plat. To se ale nestane. Většina píseckých zastupitelů vybrala původní vzhled mostu. Písek ale za své váhání a blokování stavby zaplatí. Pokud kraj vyhotoví repliku toho stávajícího mostu, to znamená, že to bude širší most, ale bude to replika oblouková, takže město přispěje maximálně 10 milionů. To je podíl města na stavbě repliky mostu. Pokud kraj získá dotaci, pak by Písek hradil 15% ze spolúčasti. Dalších 600 tisíc korun přidá Písek na úpravu projektu. Starosta Kestřan rozhodnutí ocenil. Obdivuju město Písek, že zastupitelstvo v podstatě odsouhlasilo tuto částku do investování do toho mostu. Automobilový provoz tu není velký, ale někteří písečáci mají u Zátaví chaty. Kolem Otavy vede i cyklotrasa, ale největší radost mají lidé z Kestřan. Pro nás je hlavně důležité, aby cesta do Písku vedla nejkratší cestou, co znamená přes Zátavský most. Rekonstrukci si zaslouží, odolal i povodním. Zátavský obloukový most je originální. Za druhé světové války se na něm setkaly spojenecké armády. V roce 1945 tudy vedla demarkační linie. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Křižovatka ulic Lidická a Mánesova v Českých Budějovicích se stává postrachem místních řidičů. Úpravy, které tu proběhly na podzim loňského roku, měly zlepšit a skoordinovat dopravu a zajistit bezpečný pohyb chodcům. Opak se zdá být ale pravdou. Českobudějovická křižovatka ulic Lidická a Mánesová rozděluje řidiče na dva tábory. Jedni si chválí zlepšení dopravy. Já myslím, že je bezpečnější, než byla dřív. A určitě je to rychlejší průjezd tím městem, než to bylo dřív. A druhá strana nešetří slovy kritiky. Já jsem tady už viděl pár karambolů, tak si myslím, že asi úplně ne, jak si tak zamýšleli. A příliš spokojeni nejsou ani chodci. Přijde mi to zbytečně složitý, jako když chci tady odsoutit na tamtu stranu, tak musím přecházet dvakrát místo jednou. Jo, nějak prostě, nevím. A přijde mi to si stoupnout doprostřed těch aut, kdy to všechno se rozjede, je to nepříjemný pocit. My máme na tu křižovatku vesměs odezvy pozitivní, asi jenom dvě byly nějaké negativní, že opravdu, když se vyjíždí z toho bypassu, že trošku jakoby ty rozhledové poměry tam nejsou úplně optimální. Podle statistiky dopravní policie to bylo od listopadu loňského roku vyšetřováno 8 dopravních nehod. Drobnější karamboly, které končí pomačkanými plechy nebo utrženými zrcátky, jsou tu ale na denním pořádku. Zaznamenáváme stížnosti řidičů ve smyslu úzké části křižovatky, kdy dochází při míjení větších vozidel, jako jsou dodávkové vozidla či nákladní automobily, opravdu často například ulomení zrcátka při střetu. Podle řidičů tak dosavadní úpravy k zásadnímu zlepšení nevedou. Petr Kuzmický, který jezdil křižovatkou denně do práce, teď volí raději jinou cestu přes Havlíčkovu kolonii. Lidi vidí, jedou ze směru od nádraží ke Kohejnoru, vidí zelenou, tak začnou odbočovat a i když na opačné straně křižovatky je šipka zelená směrem doleva, tak tu často přehlídnou a pak dojde k tomu, že těm protijedoucím autům vlastně vlítnou do cesty a je to. No. Je to po rekonstrukci.
nevím, jestli by to třeba nechtělo nějak ještě vymyslet s tím něco. Jestli je tam třeba nějaká větší nehodovost tady z toho důvodu, tak samozřejmě se tím budeme zabývat a budeme hledat nějaká výstražná opatření, aby si ty řidiči víc to uvědomili, že vlastně vyjíždí z vedlejší na hlavní, pokud ten problém tam teda opravdu je. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. 630 milionů korun bude stát rekonstrukce staré radnice v Jindřichově Hradci na náměstí Míru. Budova z 15. století je už několik let opuštěná a chátrá. Už v červnu se ale začne opravovat a vznikne tu nejen galerie, ale i centrum animovaného filmu. Historický dům na náměstí Míru v Jindřichově Hradci už léta zeje prázdnotou. Před téměř 10 lety se radní přestěhovali do jiné budovy a městská policie, která tu sídlila ještě do roku 2012, je už také pryč. Letos v červnu se ale budova z 15. století konečně dočká rekonstrukce. Možnost využití přišla tím, že se vytvořila prostor získání dotace na rekonstrukci v rámci regionálního operačního programu na obnovu těch památek, které tady v Hradci máme. Rekonstrukce staré radnice vyjde na zhruba 36 milionů korun. Už za několik měsíců se opuštěná budova začne měnit v městskou galerii. Zázemí tu bude mít i archiv a ve spodní části vzniknou veřejné toalety, které ve městě chybí. Asi největším tahákem pro návštěvníky by mělo být centrum animovaného filmu. Znamená představování, jak vzniká animovaný film, co ty animované filmy, hlavně ty dětské animované filmy byly. To znamená představení pana Brauna, Pilaře, Millera, aby jsme opravdu ukázali dětem, takhle to vzniká. A budeme se samozřejmě snažit, aby zde vznikla taková malá střížna, aby třeba z děti, které si sem přijdou zahrát, tak si trošku něco sestříhali a třeba na CDčku si to odnesli doma. Oprav se dočká i obřadní síň, která je ve druhém patře staré radnice. Díky tomu, že zde vytvoříme i výtah až do posledního patra, tak tento sál bude víc přístupný. Na jednu stranu asi to bude dobrý, a na druhou stranu ta stará radnice je taková historická, já jsem se tam dávala, takže je to takový docela památeční, no, takže ono to má každý svoje. Já si myslím, že by to bylo v pořádku, že jako, že aby ta budova byla aspoň nějak využita lépe, jak je. Realizaci z rekonstrukcí chceme začít 16.6., tak jak je postavená zakázka a měli bychom to mít dokončeno do dubna 2015. Venkovní práce se zřejmě zahájí až po turistické sezóně, aby nerušili návštěvníky, kteří do historického centra přijedou. S výměnou oken a opravami vnitřních fasád začne město už v létě. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Muž, který vloni v květnu napadl dva revizory v trolejbusu českobudějovické MHD, dostal u soudu podmíněný 8měsíční trest. Cestující při kontrole na lince číslo 5 zaútočil na revizory, protože mu údajně měli tykat a nadávat. Jednoho zranil na hlavě a krku, druhého na ruce a noze. Útočník dostal za výtržnictví podmíněný trest. V budějovické MHD vloni cestující napadli revizory v 9 případech. Podle meteorologů nás čeká velmi suché léto. Během letošní zimy spadlo nejméně srážek za posledních 44 let a vodohospodáři se obávají nedostatku vody. A to může mít za následek poškození úrody, ale i zdražení pitné vody. Podle hydrologů bylo naposledy tak málo sněhu a srážek jako letos v roce 1970. Táborská zastupitelka Michaela Petrová chce ministru dopravy poslat petici proti zpoplatnění táborského obchvatu, který bude součástí dálnice D3. Po zavedení dálničních známek se obává většího zatížení táborských ulic. Řidiči se prý placenému úseku vyhnou a auta se tak vrátí do města. O výjimku dřív žádalo i vedení města. Mluvčí ministerstva ale tvrdí, že Tábor výjimku nedostane. I když podle kalendáře stále panuje zima, počasí připomíná spíše jarní období. S jeho příchodem se o slovo hlásí i jarní únava a deprese. Její příčiny zatím nejsou úplně jasné a odborníci mají hned několik teorií, proč se s příchodem paprsků jarního slunce cítíme jako pod sedativy. Příroda je v rozpuku, všichni se tváří, že mají energie na rozdávání, ale vy máte problémy přinutit se vstát vůbec z postele. Podle odborníků je únava důsledkem vyčerpaného imunitního systému, který je po zimních měsících oslabený. Ochromující únava ale může být i jednou z typických známek deprese. Jinak to, že lidé trpí depresemi na jaře, souvisí mimo jiné také s tím, že najednou je více slunce, všechno začíná růst a kvést a člověk je jakoby nucen k tomu, aby vykonával nějakou aktivitu. A pokud mu brání právě třeba depresivní stav v tom, aby tu aktivitu vykonával, tak skutečně ta konfrontace s tím omezením, s tou nemožností je velice bolestná. Jarní únava obvykle odezní sama během několika týdnů. Pokud obtěžující příznaky, pocity smutku, letargie, únava nebo nespavost trvají déle než měsíc, měli bychom vyhledat lékařskou pomoc.
Určitě v okamžiku, kdy nemá sílu, aby vstál, aby plnil úkoly každodenního života. Bohužel u nás stále narážíme na předsudky a ostych, který je spojený s péčí psychologa nebo psychiatra, a to může mít velmi smutné konce. Alarmující je skutečnost, že se právě na sklonku zimy vyskytuje největší počet sebevražd. Vidíme to i na výjezdech z záchranné služby, kde skutečně jezdíme velice často od začátku ledna k sebevražedným pokusům všeho možného typu, od léků až po například skoky pod vlak, které se nám v posledních týdnech objevují vlastně každý týden, a bohužel tedy s fatálním koncem, kdy ti lidé utrpějí zpravidla poranění neslučitelná s životem. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Letos v dubnu se začne čistit stará řeka Blanice v obci Heřmaně na Písecku. Obec získala na revitalizaci 47 milionů korun z dotací. Blanice je od povodní v roce 2002 zanesena bahnem a v okolí jsou desítky popadaných stromů. Peníze na vyčištění řeky dostala obec po více jak 10 letech. Obnově Blanice totiž bránili chránění živočichové a vodní elektrárny. Nánosy bahna a písku, zanesené koryto, popadané stromy. Tak vypadá stará řeka Blanice v obci Heřmaň. Několik let se heřmančtí snaží o její vyčištění, ale v obecním rozpočtu na ní nebyly peníze a žádost o dotace krachla na dotačních podmínkách. To jsme poprvé požádali po povodní v roce 2002, ale v té době v těch dotačních podmínkách bylo, že nesmí být na uvedeném úseku řeky žádný projekt, objekt, který by byl jako ekonomicky činný. Ale to jsou tam dvě malé vodní elektrárny, takže to padlo. Dotační podmínky se ale změnily a heřmančtí se žádostí uspěli. Na revitalizaci staré Blanice dostali 47 milionů korun. Vyčistí se téměř 3-kilometrový úsek. Se vytvoří navážecí cesty, aby tohle množství toho sedimentu se odsaď vyvezlo. Pak by se měly začít čistit a vykácet ty pobřežní porosty, protože je tam moře stromů, které nepřežily povodně. V současné době už začínají schnout. No a jako další potom etapa by bylo to vlastní vyčištění nebo zarovnání břehů. Vyčištění Blanice bránili i chránění živočichové. Řeka je totiž v Jihočeském kraji jedním z mála míst, kde žije například skokan zelený, jelec, jesen nebo velevrub malířský. A právě velevrub je kriticky ohrožený druh. Jsou to druhy, kterým se musí ta nějaká zvýšená péče věnovat. Zásahama v krajině v posledních 50 letech dostali hrozně moc na zadek, to znamená vymizeli téměř. Je tam povolený odbahnění, je tam povolený zásahy do dřevin, s tím, že tam v konečné fázi bude nově rybí přechod vytvořený a zůstanou tam nějaký drobný bahnitý nánosy na to, aby se tam dala vrátit původní populace. Chránění živočichové se tak na čas přestěhují do místního rybníka, kam teče voda z řeky. Revitalizace potrvá podle odhadů 2 roky. Podle starosty pomůže obnova řeky i sousední Putimi, a to tím, že se zvětší rozliv řeky. Se zpomalí tok řeky Blanice v případě povodních. Obnova staré řeky Blanice začne letos v dubnu. Obec už má hotové i výběrové řízení. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Ochránit před vážnými zraněními při dopravní nehodě může řidiče zdánlivě banální věc. Úprava vnitřku auta před jízdou. Například špatně nastavená opěrka hlavy způsobuje u 2/3 nehod poranění krční páteře. Vážná zranění a trvalé následky může mít na svědomí špatně seřízený interiér vozu. Kvůli opěrce hlavy nastavené v nesprávné výšce riskují řidiči i zbytek posádky poranění krční páteře, a to i v případě lehké nehody. Důvod je samozřejmě v rámci toho nárazu, kdy jak ze zadu, tak ze předu vlastně dochází k pohybům krční páteře a pohybům hlavy. Mohou to být velice závažná zranění, která mohou přinést samozřejmě problémy na celý život nebo na celý zbývající život. Než řešit následky, je lepší přemýšlet dopředu. Nejdůležitější je správně si nastavit sedačku, volant a opěrku hlavy. Správné nastavení automobilu jsem si ráda vyzkoušela. Takže v prvé řadě je potřeba seřídit si sedačku. Sedačka se seřizuje posunutím do takové polohy, aby při sešlápnutí spojkového pedálu nebyla noha napnutá, aby byla příjemně pokrčená. Správné seřízení sedačky je, pokud napneme ruce nad volantovou obruč, tak volantová obruč by měla být zde v zápěstí těch rukou. To je teda k tomu správnému seřízení sedačky. Opěrka hlavy by měla přesahovat výšku temene hlavy, to znamená, měla by teda
být zhruba asi někde v této poloze. Je to důležité proto, protože pokud by došlo k nárazu, tak tělo je vymrštěno vpřed a pak se vrací zpátky v drobet vyšší poloze. Po správném seřízení je třeba myslet i na bezpečné uložení nákladu. Náklad by měl být uložený v prostorech, který je k tomu určený, to znamená v nákladovém prostoru, a měl by být zabezpečený tak, aby nemohl tu posádku tedy ohrozit. Na klíně nebo volně na sedačce, tak většina řidičů stále vozí v autě své zvířecí miláčky. V případě nehody tím vystavujeme nebezpečí nejen čtyřnožce, ale také sebe. Pokud ty pejsci dosahují větších rozměrů, je lépe, když je přepravujeme v nákladovém prostoru s tím, že ten nákladový prostor je oddělený nějakou mřížkou, popřípadě alespoň síťkou. Ty menší pejskové je nejlépe, když jsou přepravováni v boxech, a dokonce je možnost ty pejsky přepravovat i na sedačkách, ale tam je potřeba, aby byly zajištěni nějakým tím bezpečnostním pásem. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Město Netolice a renesanční zámek Kratochvíle spojí v letošním roce cyklostezka. Díky příznivému počasí už začaly přípravné práce. Na místě je vidět technika. V první fázi přeloží jedna ze dvou firm vodovod. Další firma, která vyhrála výběrové řízení, se pustí do stavby cyklostezky. Na obě části získaly Netolice dotaci. Hotovo má být v letošním roce. Mezinárodní hudební festival Český Krumlov 18. července zahájí německý tenorista Jonas Kaufmann. Ten získal věhlas především ve slavných tenorových rolích, jakými jsou Don José v Bizetově Carmen, Cavaradossi v Pucciniho Tosce či titulní role ve Verdiho opeře Don Carlos. Závěr 23. ročníku pak bude 16. srpna patřit opeře a pěveckým hvězdám Velkého divadla v Moskvě. Dramaturgie festivalu se tentokrát zaměřila na českou hudbu. Tání ledovců a jeho vliv na okolní přírodu zkoumají už několik let v Arktidě také jihočeští vědci. Spolupracují s kolegy z Masarykovy i dalších univerzit. Od letošního léta bude mít navíc tým z jihu Čech na severním pólu vlastní základnu. Od roku 2007 podporuje česká vláda výzkum polárních oblastí a právě od tohoto roku se otevírá jihočeským výzkumníkům cesta na souostroví Svalbard. Pracujeme v zátoce Petunia, kterou jsme dostali na starosti už v tom roce 2007, a tam provádíme dlouhodobé měření. A jedno z těch měření je bilance ledovců, což je vlastně vyjádření, kolik toho ledu každý rok odtaje, a na druhé straně, kolik sněhu tam připadne. Kolem té naší základně máme několik ledovců, které dlouhodobě měříme a teda ukazujeme, zda ty ledovce ubývají nebo přibývají. Vybraní studenti přírodovědeckých fakult z Čech i ze zahraničí tak dostali jedinečnou možnost seznámit se při terénním výzkumu přímo ve vysoké Arktidě s životem v extrémním prostředí. Pobýváme tam vždycky celé léto, studenti a kolegové se tam střídají víceméně od druhé poloviny června do konce září, a každá ta skupina má nějaký vědecký záměr, nějaký vědecký cíl, a ten se částečně mění každý rok, ale ty dlouhodobé, ty bilanční parametry se tam měří v dlouhém časovém kroku. Ledovce jsou stále měnící se masy ledu a poznání jejich chování v čase přináší velké množství informací. Hnědé části, která ukazují, které části naší planety se nejvíce oteplují. Zatímco do této doby vědci a studenti z Centra polární ekologie pracovali tak říkajíc v provizorních podmínkách, už v červnu čeká na jihočeské výzkumníky vlastní základna. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ladislav Novák z Myšence u Protivína se může pochlubit největší sbírkou hradů a zámků. Z 25 tisíc špejlí postavil modely 10 památek. Tím se pan Novák zapsal do České knihy rekordů. Mezi maketami památek nechybí ani Hluboká nebo Zvíkov. Návštěvníci protivínské Kaplanky obdivují hrady a zámky ze špejlí. Modely památek slepil a postavil Ladislav Novák z Myšence. Tak já jsem chtěl ukázat návštěvníkům, že se nedá dělat jenom vítrnice a jelita, ale že se dá udělat pěkný zámek, pěkný hrad. Špejlařinu si poprvé vyzkoušel na vojně. Když měl volno, lepil ze špejlí strážní věže. Před 16 lety se ke koníčku naplno vrátil. Potom se mi dostalo do ruky, bomboniéra, kde byla nakreslená Eiffelova věž. Takže jsem se na to vzpomněl, říkám, co kdybych ji udělal,
ze špejdy. A tohle je výsledek. 1,5 metru vysoká pařížská dáma postavená v měřítku 1:2,50. To byl zlom v zálibě Ladislava Nováka. Ze špejlí pak postavil další památky. Já dělám vlastně hrady a zámky, které lidi znají. Takový ten známý Karsten, Křivoklát. Potřeboval jen špejle, nůž na jejich zkracování a lepidlo. Památky si nafotil nebo jako předlohu použil plakát. Nejhorší je si to nakreslit do toho měřítka. Ladislav Novák špejle přesně seřízne tak, aby do sebe zapadaly. Lepení a stavění hradů nebo zámku je piplačka. Já se strkám, když mi to padá na zem. To je hrozný. Ale jinak takhle já si u toho odpočinu. Jihočech postavil Hlubocký zámek a Zvíkovský hrad. Na model Hluboké použil 2,5 tisíce špejlí a tuby lepidla. Sami můžete porovnat, jestli zámek odpovídá skutečnosti. Je to nádherný. Je to úžasný, je to hezký. Pan Novák propracoval okna i balkony. Víc už se špejlemi dělat nemohl. Samozřejmě, že nejdou udělat detaily z těch špejlí, protože pro mě je problém třeba špejly ohnout. Proti vínské kaplance lidé obdivují 9 modelů hradů a zámků. Ten 10. největší je v Pelhřimovském muzeu rekordů a kuriozit. Pražský hrad dal panu Novákovi zabrat. Tenhle Pražský hrad jsem bohužel musel dělat i v létě, v zimě pořád. Jo. Denně jsem na tom strávil tak těch 10 hodin. Návštěvníci Protivína při prohlídce modelů žasnou. Tam je první Karlštej, ten byl krásný, staroměstská radnice, což je paráda. Ty výtvory jsou docela jako fakt pracný. Jo. Ladislav Novák si zapisuje hodiny. Na modelech pracoval 140 měsíců, to je skoro 12 let. Použil 25 240 špejlí a 248 tub lepidla. Za makety mu cizinci marně nabízeli 100 000 korun. Já to neprodávám, protože to je srdeční záležitost. To nejde prodat prostě. Do stavby dalšího modelu se pan Novák zatím nepustí. Po dokončení Pražského hradu si chce odlepení špejlí odpočinout. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Michal Trpák je českobudějovický sochař, výtvarník a kreativec, který výjimečným způsobem utváří prostor a architekturu měst. I proto se stal kurátorem sochařské výstavy Umění ve městě, která letos v létě už po 7. změní tvář ulic Českých Budějovic. Tentokrát ale autor netradičně svá díla propůjčil Městské galerii u Zlatého slunce v Týně nad Vltavou a výsledek stojí za zhlédnutí. Ta výstava v Týně nad Vltavou je vlastně první ucelená výstava, která je malířská, i když to vlastně nejsou tak úplně obrazy, tím, že jsem sochař, tak mi to všechno z těch obrazů vylejzá po nějaký reliefy, až se to občas z toho vypadne jako socha. Takže jsou to spíš takové omalované reliefy. Já jsem sice ty obrazy vystavoval už dříve jako spolu se sochami, ale tohle je vlastně taková první galerijní výstava. Říká o své netradiční výstavě obrazů a soch její autor Michal Trpák. Zatímco většinou se jeho rozměrná díla do výstavních prostor pod širé nebe umisťují za pomocí autojeřábů, tentokrát se jejich instalace obešla bez těžké techniky, jen s pomocí uchytných lanek. Motýl z tváří dívky se vznáší v prostorách galerie na houpačce a postavy zavěšené na deštnících doplňují obraz s názvem Lehká nejistota. Tento obraz vznikl v návaznosti na projekt, který jsem dělal v Praze pro kancelářské prostory, kde vlastně tyhle ty postavy na deštnících padají dolů takovým atriem. A já jsem pak použil tento motiv pro tento obraz. Inspiraci pro obraz s názvem Mazlíci byste asi neuhádli. Staly se jí totiž bakterie salmonely. Neodolatelný materiál pro své dílo nalezl autor v hledáčku mikroskopu. Jsou to takové postavičky nebo zvířátka, které taky vylézají zase z toho obrazu do prostoru. Vlastně tak se rozlézají po té galerii a inspirací vlastně k těmto zvířátkům, protože to byl nejčastější dotaz na vernisáži, co to vlastně je, tak mi byly bakterie salmonely. Což tak hezky úplně nevypadá, nicméně já když jsem je viděl v tom elektronovém mikroskopu, tak mi přišly úplně nádherný. Výstavu Michala Trpáka s názvem Část celku můžete v Týnské galerii navštívit do 13. března, každý den kromě pondělí. Provede vás usměvavá galeristka Marie Hanušová. Otevírací doba je od úterka do pátku v odpoledních hodinách, to znamená od 13 do 16 hodin. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Pro tuto chvíli ode mě vše. Na viděnou.
Autohák v Táboře nabízí širokou modelovou řadu vozů Hyundai ve špičkové kvalitě, kompletní zázemí, pojištění a záruky, bohaté výbavy za neodolatelné ceny. Autohák, Soběslavská ulice, Tábor. Les tu byl, je a bude. Je to prostě tradice. Lesnické školy Bedřicha Schwarzenberga v Písku jsou tu s vámi už 130 let. Studujte lesnictví, ochranu přírody, myslivost a mechanizaci na škole s tradicí. Výhodou je získání řidičského oprávnění a zbrojního průkazu. Les tu byl, je a bude. Více na www.lespy.cz. Ráda bych vás pozvala na tradiční cvičební maraton s názvem Mars 2014, který se uskuteční 7. a 8. března. Jeho patronem je již třetím rokem nadační fond Impuls, který jako jediný v České republice z nadačních subjektů pomáhá pacientům s roztroušenou sklerózou. Letošní třetí ročník, startující 7. března v 18 hodin, se premiérově rozšíří do 10 měst České republiky. Výtěžek z této akce bude směrován zpět do podpory cvičení pacientů s roztroušenou sklerózou. www.nofimpuls.cz. Firma Zelený les poskytuje komplexní lesnické služby, nakupuje lesy a prodává palivové dřevo. Vybrat si můžete ze širokého sortimentu paliva, a to v ceně od 750 korun za prostorový metr sypaný. Více informací najdete na www.zelenyles.cz. Bronzový medailista z olympijských her v Moskvě roku 1980, držitel mnoha dalších medailí z mistrovství Evropy a z mistrovství světa, judista, laskavý a přemýšlivý člověk, to všechno je Vladimír Kocman. Máte nějaký zážitek, který je spojený vyloženě s jižními Čechami? Já jsem se tu narodil, takže Jihočech, takže většina mých zážitků, ne těch sportovních, že sportoval jsem jinde, ale těch obyčejných pěkných zmádí je vždycky spojená tady se kletí a s jižníma Čechama. Dokázal byste žít někde jinde než v jižních Čechách? A tak určitě, ale fakt je, že mě to vždycky sem zpátky tahlo, a když jsem na Slovensku vlastně dlouhý léta závodil, tak vždycky jsem věděl, že skončím tady s největší pravděpodobností. Umíte relaxovat, a pokud ano, jak? Rád čtu a hodně čtu, takže četba je moje relaxace velká. Jakou největší lež jste řekl v dětství svým rodičům? Tak protože jsem furt byl do něčeho namočený, furt jsem měl nějaký průšvih, takže jako většina kluků jsem tak nějak lhal průběžně, ale myslím, že zase takový ty zásadní ne. Byl jsem zlobivý dítě, ale přes tu čáru jsem nepřešel nikdy. Co byste vzkázal našim politikům? Našim politikům? No více bázně boží, pánové. Více bázně boží. Kdybyste mohl být kýmkoliv na světě, koho byste si vybral? Já jsem šťastný tak, že jsem, a opravdu nemám vůbec tuhletu ambici být někým jiným. Já jsem šťastný, že jsem našel svoje místo v životě, že vím, co Pán Bůh ode mě chce, vím, co to můžu dělat. Může být větší štěstí. A co vás dokáže opravdu potěšit? Vážně vám to mám říct. Já jsem pastor křesťanského sboru, a když se nám povede bohoslužba, opravdu, kde je moc Boží přítomná, to je nejkrásnější. Centrum, největší fashion nabídka v kraji. Českobudějovické výstaviště nabízí k pronájmu variabilní prostory multifunkčního pavilonu T s parkováním v centru města. Prefa Hubenov.
Český výrobce betonových prefabrikátů přijme do výrobny u Kaplice nové zaměstnance. Bližší informace o zajímavé práci v týmu odborníků naleznete na www.prefahubenov.cz. Autodíly Soběslav. To je váš specialista na prodej starších originálních náhradních autodílů a výkup autovraků. Na všechny u nás zakoupené autodíly dostanete automaticky záruku. Více na www.autovrakovištěsoběslav.cz. Hledá vaše společnost vhodné zaměstnance a nechce se potýkat s administrativou s tím spojenou? JR ProfiService SRO je mladá, dynamicky se rozvíjející personální agentura. Věnujte se jen prosperujícímu podnikání a starosti se zaměstnanci nechte na nás. Více na www.jrprofiservice.cz.